Ach jo, ach jaj, akej dobe žijeme. Keď im povedia tej majorite, hej, ku príkladu, koronka, koronavírus, keď im povedia, skočte do studne a život si zachránite. Musíte skočiť do studne, inak neprežijete. Tak tá väčšina skočí. Ku príkladu, pán VK, keď mi budete veriť, mne, pánovi VK, pánovi Fantomasovi, živí budete, prežijete. Kto vie, vie, kto chápe, chápe, kto nie, nie. Od brata Mirka z Ostravy som dostal do daru. Všetko je Božia práca. Mirek bol len prostredník, túto úžasnú, toto nové vydanie Kralickej Biblie. Kralickej Biblie, šestidílnej, kompletní vydání s původními poznámkami. Aj něco stojí. Ale na tom nám, bratom a sestrám, nezáleží. Ku příkladu, tu nás jsou označené knihy Starého zákona. Hej. A nakoniec Nový zákon. Úžasné dielo. No. No a práve kto vie, alebo tak bude vedieť, kto nevie, nevie, kto chápe, chápe. Bojím sa toho, že väčšina nechápe. A väčšina tých, čo si vravia kresťania, v skutočnosti neuverila. A preto budem čítať staročeštinou, kralickou češtinou z Jana 8 od 31. kapitoly. Tedy řekl Ježíš těm Židům, kteříž uvěřili jemu. Jestliže vy zůstanete v řeči mé, právě učedlníci moji budete. A poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. I odpověděli jemu, símě Abrahamovo jsme a žádné muž jsme nesloužili nikdy. I kterakž ty díš, že svobodní budete? Odpověděl jim Ježíš, amen, amen, pravím vám, že každý, kdož činí hřích, služebník jest hřícha. A služebník nezůstává v domu na věky, ale syn zůstává na věky. Protož jestliže vás vysvobodí syn, právě svobodní budete. Amen.